Jak jsi to tady objevil? Tady je krásný kus přírody. No. Tam je orlice, ne? Tam dole. Tam je dole divoká orlice. Ale já jsem to neobjevil, to objevili předci. Před nějakýma 400 lety, jo, se sem přistěhovali z Českých Petrovic. Takže já tady ten každý patník znám a každý patník zná mě. Tohle, v téhle chalupě se narodil táta a děda. Tohle byl Vejmínek, tady jsem zůstal já teda naštěstí. A no, kdybychom šli po Rekoři, tak nějaký ty šmoky bychom ještě našli taky. Nemenoval se tady Šmokov? No, ne, Vejrov, protože já vypadám jako Vejr, jo? Tak tenhle vršek se jmenuje Vejrov. A to všechno se přestavovalo, předělávalo, anebo to tady stojí tak, jak to kdysi ti předkové postavili? No, co do formy, to stojí stejně, jo? Ale vnitřek je celý předělaný, protože 200 let stará chalupa spuchřela už totálně, takže je předělaný skoro všechno. No tak ty dovedeš pracovat se dřevem, to se všeobecně ví, tak jsi to asi lecos dělal sám, ne? No skoro všecko, no. A můžeme se podívat, co si tam vlastníma rukama ze dřeva vybudoval? Jo, můžem. No tak v dílně je ovšem zima, tady se toho moc nedělá, no, teď v tuhle dobu. V těchto mrazech moc ne, ale můžeme zatopit v sauně, jo? Tady ano. Hle, rozumíš, krásně, no, tak to... jeřát na 95 a 90 a potom do sněhu. A tak to by se mi nechtělo. Kdybyste tady zůstali díl, tak jsem zatopil. No to by se mi nechtělo. Mě spíš zajímá, co děláš v té dílně, co vyrábíš, no, co máš rozpracováno. Tohle HMC, teď toho má rozpracovaného moc ne, tady opravíš židli, jak vidíš, někdo si se sprutka moc. No a tady mám nějaké věci pro hatinku, pro ženu, protože ta dělá obrázky a keramiky. Takže tady mám připravený nějaký, kde jsem musel klížit. Jo, jako to vybrousím a to udělám z toho rámečky. A do toho přijde keramika? No ne, obrázek, do toho obrázek, jo. Aha. Na keramiku dělám většinou takový prkínka. A vznikl tady v dílně nějaký zajímavý vynález, nějaký zlepšovák, něco, co by ti naši diváci mohli odkoukat? Takovou srandičku, jo. No. Takovou dveří, počkej, mám takovou srandičku. Tak to je takový strašně jednoduchý forichtung, jenom takhle, jo. A tedy, pardon, přípravek, jo. A je to na to, aby to ne, ten vítr nám nerval dveře, aby se to takhle zaklaplo. On si to nadzvedne, že jo. A když chci zavřít, tak mám buď levou rukou, takhle jednou, protože druhou, ve druhý mám struhy, že jo. A nebo teda tou druhou, jo, a už to zase zavřu. No, voní to nádherně, ale že bych uhodl, co to je, to teda neuhodnu. Co to je? Já tomu říkám čočková sekaná. To je nějaké krajové jídlo? Ne, není to krajové jídlo, spíš bych řekla, že to vymysleli makrobiotici. A já míchám jednaku jedný čočku a zeleninu, kořenovou zeleninu, veškerou kořenovou zeleninu. Rozmixuju to, hrníček, vlček do toho dám a nejdůležitější je koření, aby to chutnalo jako maso. Pečete radši takovéhle makrobiotické kaše anebo svoje obrázky? Raději obrázky, to jo. A pečete je tady v chalupě? Peču, keramiku peču tady, protože tady mám dílnu. A jak jste spokojená s rámy na ty obrazy? No, velmi, pan profesor mi dělá tak krásný, ale nádherný rámy. A to nějak spolupracujete při té tvorbě, že si poručíte, jak má ten rám vypadat, anebo on vás naopak nutí k tomu, jak má vypadat ten obrázek? Ne, ona poručuje a poslouchám. Já jako v manželství vůbec. Ano, správně odpověděl. Já poručím. Tady za námi je pec. Jak je stará ta pec? No 200 let, jako ta chalupa. To je původní vlastně chlebůvka, ještě z nepálených cihel, čili z vepřovic, že jo. Ale ona byla schovaná, ani tatínek si na ní nepamatoval, přestože tady spával jako malý dítě. A my jsme to odkryli s bráchou, když jsme odtoukali omítku, a protože tady byla dřív pec, ta byla zbouraná, a najednou se objevila šikmá spára, že jo. Tak jsme věděli hned, o co jde. Jen jsme to odkryli, odezdili, foukli jsme tam papír novinový, zapálili, a už to hořelo. Když se dívám z okna, tak vidím těch pár prkínek a fošínek připravených pro ty rámečky na obrázky a taky asi ještě pro něco jiného. Jestli pak to stačíš vůbec zpracovat? No, tak podívej se, kolik toho je, jo? To si myslím, že stačit nebude tedy. Já mám plánu dost ještě. Takže ještě bys potřeboval jednou tolik? Ještě,
aspoň jednou tolik, jo. Teď přijde na řadu krátká reklamní přestávka a po ní budeme v našich návštěvách pokračovat. Na jaře navštívíme mimo jiné i Danu Zátopkovou. Kdo si myslí, že dovedla jen házet oštěpem, ten je na velkém omylu. V novém rodinném domku nás přivítá také Marián Labuda. Výšivky ani dřevěný nábytek jsme u něho vyrábět neviděli. To nejspíš nedovede, ale uvidíte, že i on patří do receptáře. A jedno z minulých let, kdy jsme si na počasí ještě tolik nestěžovali, strávíme chvilkou s nezapomenutelným Jeníkem Pacákem. Uměl zaujmout, potěšit i rozesmát. My se spolu nevidíme poprvé a stejně tak, jako zhruba před 2 měsíci, si budeme povídat o zateplování a úspoře energie. Čím to budeme provádět a kde? Takže nacházíme se ve starém domě, asi 400 let starý dům, a budeme ho zateplovat foukanou minerální vatou. Budeme zateplovat strop, protože foukaná minerální vata se používá převážně do dutin a výhodou je, že ten materiál dostaneme do té konstrukce tak, že ten prostor vyplní dokonale. Minule jsme si ukázali, kdy ten záklop byl plnej, nebyla tam dutina, a vyřešili jsme to tím, že jsme postavili novou podlahu, novou konstrukci a tu jsme zafoukali. Tohle to je ten častější případ, kdy tam ta dutina je. To, co tady vidíme, je pouze sonda. Pro samotné izolování se musí odkrýt širší pruh. Je to asi na šířku vlastně toho jednoho prkna napříč těmi trámy. To tady vidíme. A potom hadicí mezi tu trámy se fouká izolace do stran. Pánové si to vlastně hlídají zrcátky, aby tam ten prostor byl vyplněný dokonale. Jaké jsou hlavní přednosti foukané minerální izolace? Co byste vypíchl? Co stojí za zmínku? Tak si představte, že máte takovou tu půdu, máte tam nepořádek a potřebujete to zateplit. Takže první, co vás napadne, je, že musíte vyklidit prostor. Tady vidíme, že není potřeba vyklidit celý prostor, jenom úzký pruh. Takže hlavní výhoda, nemusím vyklidit půdu. Minerální izolace vlastně v tom stropě nám ušetří až 30% energie. Je to opatření, které je velmi levné oproti fasádě. Když si zateplím půdu, tak zaplatím, řekněme, třeba 50 tisíc, za to utratím. Ale fasáda mě bude stát 300 tisíc třeba. Výhoda je, že to je rychlé. Vata se dá do stroje, nafouká se hadicí přímo do toho prostoru. To zafoukání té půdy trvá běžně pouze 3 hodiny. A nenadělám nepořádek, nejsou z toho odpadky. Co vidíme vlastně na těch záběrech, tak je bílá minerální izolace. Je to ekologická izolace, má přírodní pojiva a je speciálně vyrobená pro foukání. Ta izolace tam vlastně zůstane na dalších, já nevím, desítky let. Její vlastnosti jsou takové, že nesléhá, vydrží, škůdci nemají rádi, nenavlhá. Pokud se dostane vlhkost, tak se dostane zase přirozeným způsobem ven. My jsme tady ve třetím patře, co když ale bych chtěl zateplit dům, který je například 5podlažní nebo vyšší? Není to problém. Touto technologií se dají zafoukat i panelové domy, s tím, že ten panový dům musí mít tu dutinu ve střeše, takže jsou dvouplášťové střechy a ty se vyplní tou izolací. Lze to použít dokonce i do stěn, pokud je tam dutina. Kdy je ta nejlepší doba na to, aby jsme přemýšleli o zateplování z hlediska ročního období? Tak foukaná izolace se dá vlastně foukat do těchto stropů, kde jsme dnes, celý rok. Ale když si uvědomíme, že teď nám začíná topná sezóna, budeme potřeba topit, tak teď je ten čas, kdy si to zateplíme a už budeme tuto zimu vlastně šetřit. Takže právě teď je ten správný okamžik zateplit si dům. Zimní návštěvy máme za sebou a teď se pustíme do těch jarních. Na jaře se sázejí, jako dobře víte, broskvoně a meruňky. Lépe se ujmou, lépe zakoření než na podzim, takže na podzim počkejte, jenom je zahrňte do kompostu a zasaďte až na jaře. Jako to dělá herec Miloslav Táborský, ke kterému se právě vydáváme. Tak, kazi, podej balonek. No. No to mi vysvětlete, proč máte psa za plotem. No, to má 2 důvody. Ten pes je sousedův. Aha. A my máme v rodině jednoho kluka, který má alergii na psy, a protože psy máme hrozně rádi, tak jsme si to takhle zařídili, že psa mají sousedi, ale plot jsme částečně zrušili, takže si ho užíváme, viď, kazi? Ten dům, to jste tady koupili, to tady stálo, nebo jak to vzniklo, ta přístavba?
To je polovina dvojdomku, tam je právě druhá část, což je teda přístavba. Ten domek vypadal takhle s mansardovou střechou. My jsme původně koupili tedy domek jenom k rekonstrukci, ale architektka doporučila to zbořit a postavit znova, což byla poměrně složitá operace, protože odříznout polovinu dvojdomku a vystavit ho znova nebylo jednoduchý, ale my jsme chtěli vždycky starší barák, takže my jsme si postavili nový dům ve stylu staršího baráku. Co se tady dá pěstovat na takovém malém pozemku? No. Máte nějaké plány? Já moc plány, abych pravdu řekl, nemám. Mně se líbí takhle trochu volného prostoru, protože ho tu není moc. Takže mám v plánu jednu věc a to je meruňka. Tady se meruňce v okolí velmi dobře daří a manželka má ráda meruňky, tak jsem jí chtěl udělat radost. A prostudoval jste všechno o meruňkách? Neprostudoval, já se radím se sousedama. Tak my jsme vám pozvali jednoho z našich předních českých ovocnářů, šéfa zahradnické katedry České zemědělské univerzity, docenta inženýra Josefa Suse. Možná bych mu ještě mohl říkat, že doktor věd a já nevím, co všechno, ale to není podstatné, on hlavně ví všechno o meruňkách. On no, vám pomůže to s tou výsadbou a já mezi tím budu házet tomu psovi ten míček. To bude ráda, no. Vidím, že rýč, který používáte, není zrovna ideální. Ten je sousedův, pane docente. Ano, má dvě nevýhody. Jednak je špičatý a jednak je měkký poměrně. Takže už několikrát určitě byl narovnán. No, ono to docela. Je to proto, že neudělá rovnou jámu. To dno jámy potom je křivé a hůře s tím dělá. Rozumím. Já se polepším. U dalšího stromku už se polepším. Jinak pro tyto podmínky ta jáma je dostatečně velká. Vidíme půda propustná, humózní, také s obsahem vápna. Takže pro meruňku dá se říct vhodná. Pokud máme tu možnost vysazovat s balem, čili kontejnerovanou rostlinu, je to ideální. Mm-hmm. Ta meruňka se posadí asi do této výši, aby byla okolí úroveň. Takže podsypat tím, teďka. Podsypat chce to kvalitním substrátem, nějakým zahradnickým nebo kompostem rozleželý dostatečně. Já mám takový pocit, jak při premiéře, to je první stromek, který tady sázím. No, ještě a teď už se může přijít normální zemina. Ty kořeny potom půjdou směrem dolů a do stran. Neublíží to tý meruňce, že to dělám tím špatným rejčem. Kdyby si to na mě pamatovala, třeba blbě rodila, to by mě mrzelo. Ne, to jí zásadně neublíží, akorát máte trochu komplikovanější práci. Tady jenom pamatovat z jara na odříznutí toho jednoho konkurenčního výhonu a jinak nemusíte... Úplně tady v tom rozdvojení. Ano, v tomto rozdvojení odstřihnout nůžkami nebo nožem. Než to začne na jaře pučet. Prakticky krásně před rašením, někdy v tom konci března. Tato opěra bambusová tyčka je tady víceméně jenom ve školce, tu bych odstranil a nahradil ji z jižní strany kůlem, který by byl asi 10 cm od toho kmínku, ano. Aby nedocházelo k výkyvům teplotním a namrzání kmene mrazovým deskám. V této lokalitě, kde je chráněno od severu, severozápadu, můžeme říct, že meruňkám se bude dařit. Navíc je roubovaná na vegetativní podnoži žilience, takže snese i horší eventuálně půdní podmínky. Jo. Plodnost bude dřív, tak no, kdy? Ve čtvrtém roce po výsadbě už můžete očekávat první plody, nebo i dřív. Jak jste začal, jak jsem se ve čtvrtek. Ne, ve čtvrtém roce po výsadbě, čili řekněme za 3 až za 4 roky. Pokud no to budu netrpělivý.